A teď už budeme mluvit o změnách v předčasném splácení hypoték a naším dnešním hostem, jak už jsem říkala v úvodu, je finanční poradce Ondřej Šťastný. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme si říct, jak to fungovalo doteď s tím předčasným splácením. Od konce roku 2016 v České republice funguje takzvaný zákon o úvěru a ten přesně stanovil, za jakých podmínek může klient předčasně doplatit. A řekněme, že těch sankcí při předčasním splacení bylo velice málo. V zákoně byla konkrétně taková pěkná formulka účelně vynaložené náklady, což je něco, co proti nám banky mohly uplatnit. Co to jako znamená účelně vynaložené? Nebylo právě přesně specifikovaný, jak to vypočítat. Obecně to byl administrativní náklad. A tím, že to nebylo přesně specifikovaný, tak si banky účtovaly různě podle toho, která. To znamená, někdy to byly 100 koruny, někdy třeba nižší tisíce. Každopádně rozhodně to bylo míň, než jak tomu bude teď od 1. září, kdy teda vstoupila novela zákona o úvěru, kdy nově banky získaly možnost proti nám úrokovat i tak, teda nárokovat i takzvaný úrokový rozdíl. A proč to udělali ty banky? Proč to nenechali tak, jak se nám to líbilo? Všichni by to preferovali podle toho staršího, no, samozřejmě jako kromě bank. A věc je ta, že v posledních dvou letech byly na českém trhu poměrně dost vysoké úrokové sazby. Ty teďka postupně klesají a tak se banky samozřejmě obávají, že bude docházet k takzvané hypoteční turistice. To znamená, klienti půjdou za lepší sazbou do nějaké jiné banky. No a právě protože se banky bojí toho, že budou přicházet o ty pro ně super drahý úvěry, tak se snažili protlačit aspoň nějakou sankci, kterou můžou proti klientům uplatnit, ať je prostě jako nepouští tak strašně lacino a hlavně, aby klienti nepřeskakovali měsíc co měsíc, když budou postupně klesat sazby. Mm-hmm. No a co teda protlačili? Říkáte, že se jim to podařilo protlačit, tak co? A konkrétně teďka mají možnost proti nám nárokovat takzvaný úrokový rozdíl. A to znamená, že pokud jim vznikne nějaký náklad, nebo respektive pokud jim vznikne ztráta s tím, že my jim předčasně prchnem za nějakou lepší nabídkou, tak proti nám můžou uplatnit až 0,25% z té celkové splácené částky za každý rok do konce fixace. Pojďte mi to dát do nějakých čísel. Určitě. Když bychom si půjčili 1 milion korun, dejme tomu na pětiletou fixaci a po roce bychom se rozhodli, že tady ten úvěr předčasně splatíme, tak zbývají ještě 4 roky do konce fixace a banka by v tu chvilku mohla teda uplatnit 0,25% z toho milionu, to znamená 4×2,5 tisíce, to znamená 10 tisíc korun maximálně. Mm-hmm. Samozřejmě jenom tehdy, když jim opravdu vznikne ten náklad, což teďka v téhle době se dá očekávat, že bude skoro vždycky, protože jdeme z období vysokých ruchů rokových sazeb teďka do nižších. A kdo to bude posuzovat, jestli jim vznikl ten náklad nebo nevznikl, ta banka? Je to konkrétně tak, že Česká národní banka ustanovuje takzvanou referenční sazbu. Ta je třeba dneska na 4%. A vzhledem k tomu, že většina úvěrů z posledních dvou let jsou někde mezi 5 a 6%, tak se dá předpokládat, že vždycky tam ten úrokový náklad vznikne. Takže bude se to posuzovat právě tady o tu referenční sazbu, kterou stanoví ČNB. Mm-hmm. My mluvíme o novele zákona o úvěru. Jaké jsou tam ještě změny? Je to jediná změna nebo něco další? Je to v podstatě asi ta klíčová změna, ta, kterou budeme jako s klienty řešit nejvíc. Nicméně trošičku se tam i zlepšily podmínky pro to, kdy můžeme doplatit zcela bez sankce. Například ještě před zářím, před tady tou novelou, jsme mohli předčasně splatit v případě, když by se stala třeba nějaká, když bychom třeba po dvou letech, co už tu hypotéku máme, chtěli doplatit hypotéku z důvodu prodeje nemovitosti, bylo tam zastropováno maximálně procento, strop 50 tisíc, teďka už by to bylo zadarmo. Nově tak stejně po dvou letech trvání toho úvěru můžeme splatit zdarma bez sankce třeba v případě, že by se rozděloval majetek v rámci společného jmění manželů. To třeba předtím nebylo. To znamená, dejme tomu, některé ty změny jsou i lepší pro nás, ale typicky nás to spíš bude zabíjet v těch úrokových nákladech. Jak se podle vás budou chovat klienti? Velice záleží. Pravda je totiž ještě v tom, že ty nové podmínky se teď budou týkat všech nových úvěrů, co vzniknou po té novele. A co se týká ještě těch starších úvěrů, které jsou zatím ještě takzvaně zafixované, tak ty zatím ještě pořád běží podle těch starých podmínek a do těch nových podmínek vpadnou teprve v nové fixaci. Mm-hmm. To znamená, všichni ti, co si vzali třeba tu 5-6% hypotéku rok nebo dva zpátky, a zatím se jich ještě netýká nová fixace, tak jsou pořád ještě za těch starých podmínek. Mm-hmm. Tím pádem, když teďka budou sazby kolem 4,5-4,8, stále se jim vyplatí odejít, protože to zatím pořád mají bez sankce. To znamená, dá se očekávat, že přece jenom teďka nějaká vlna toho refinancování ještě opravdu bude. Mm-hmm.
V momentě, kdy už všichni budou v těch nových podmínkách a už tam ta sankce bude, tak se pravděpodobně do nějaké míry tomu hypotečnímu turismu zabrání, protože v některých případech už to prostě nebude tolik vyplácet, respektive klientům se vyplatí spíš chvíli počkat, než bude ten konec fixace. Ale pokud já teda vypovím tu fixaci a půjdu do jiného bankovního domu, tak tam už najedu na tu novou fixaci. Přesně tak. Jakákoliv nová smlouva, což je i to, když vlastně refinancujeme, to vlastně znamená, že uzavřeme novou smlouvu, kterou doplatíme tu předchozí, tak to už je vlastně nová smlouva, tím barem už jsme v těch nových podmínkách. Vy jste nám také přinesl zajímavé informace o průzkumu, který proběhl a týká se právě vlastního bydlení, jestli jsou lidé ochotní a vlastně jestli vůbec můžou si brát hypotéky. Mm-hmm. A tady ten průzkum probíhal v posledních měsících. Měsíc zpátky jsme k tomu vlastně měli ta výsledná čísla. V podstatě se ukazuje, že především mladší lidi dneska se obávají toho, že to vlastní bydlení už pro ně bude nedosažitelný úplně. Hodně to vychází i z toho, že cena nemovitostí opravdu neskutečně vystřelila oproti tomu, kde jsme byli třeba 5-10 let zpátky. A to je nejenom v celkovém čísle, ale i ve srovnání třeba s průměrnou mzdou. Jo, dejme tomu 10-12 let zpátky stačilo 7-8 průměrných ročních mezd na to, abych koupil byt. Dneska to může být klidně i dvakrát tolik. To znamená, z toho průzkumu vyplývalo, že čím dál více mladých se postupně smiřuje s tím, že vlastní bydlení se jim spíš asi nepodaří. Některá média to velice vtipně nazvou tak, že mladí už tak moc neholdují vlastnímu bydlení nebo nefandí vlastnímu bydlení, ale to je samozřejmě strašná interpretace, je to o tom, že na to prostě jako došáhnou. Nemají, prostě na to nemají. Mm-hmm. No a co by se dalo dělat pro ty mladé, aby na to dosáhli? Dá se něco dělat z obou stran, jak z pohledu toho daného klienta, tak i z pohledu toho, v jakých podmínkách dneska fungujeme. Klienti by rozhodně měli být více zodpovědní za tvorbu vlastních rezerv. To znamená v ideálním případě už od prvních výplat opravdu odkládat a tvořit dlouhodobé rezervy. A ideálně ještě, co zase vyplynulo mimochodem z toho průzkumu, zhodnocovat ty peníze efektivnějším způsobem a nedávat to jenom na spořící účty. To znamená, můžou udělat rozhodně větší přípravu na své straně, ale zároveň by rozhodně bylo velice ku prospěchu, kdyby se k tomu i vláda postavila nějakým způsobem, například nějakým způsobem zvýhodnit půjčky na první bydlení. Mm-hmm. To znamená, že to nemusí být pro investory, co si jdou pro čtvrtý, pátý, šestý byt, ale aspoň to první bydlení nebo bydlení pro rodiny by mohlo být zvýhodněno nějakým způsobem. Mm-hmm. To by bylo moc fajn. Tak třeba to tak udělají. Budeme doufat. Můžete na ně nějak tlačit? Ano, ne? Spíše ne. Spíše ne. Dobře. Velice obtížně. Děkujeme vám za návštěvu. Jste tady s námi až do konce vysílání. Odpovídáte na otázky, které se týkají změny v předčasném splácení hypoték. Tak pokud se právě vás tohle téma týká, máte ještě otázku, kterou jsme třeba nezodpověděli, tak se určitě zeptejte. Děkujeme. Děkuji.